Na 20 obrazů je nyní k vidění v prostorách pobočky městské knihovny v Praze Modřanech. Autorkou výtvarných děl je bývalá sportovní střelkyně Lenka Marušková, která upřednostňuje techniku olejomalby. Je to malování olejovými barvami a jsou to prostě barvy, které jsou zakonzervované terpentinovým olejem, damarovým lakem a jsou vlastně světlostálé, jsou prostě stálé. Inspiraci čerpá malířka v přírodě, dojem z ní pak přenáší na plátno. Obsahem výtvarných děl tak jsou například přírodní motivy, krajina, ale také abstrakce, která má zachytit momentální náladu. Ráda zpracovávám západy a východy slunce. Zvláště třeba obraz na pláži, ten jsem namalovala poté, co jsem se vrátila z Brazílie, kdy jsem měla možnost několik dní brzo ráno, ještě těsně před východem slunce, si přijít na pláž a pozorovat právě ten východ. Lenka Marušková se dříve profesionálně věnovala sportovní střelbě. Už během závodní kariéry hledala často klid právě ve výtvarném světě. Této zálibě se věnuje už 10 let a za tu dobu se samozřejmě její tvorba i technicky proměnila. Samozřejmě se ta technika toho malíře vyvíjí. Je to vidět na těch obrazech, které jsou malovány třeba v roce 2010 nebo teďko před rokem, kdy jsem namalovala třeba Moneta, Lekníny. Průřez 10 let, které malířku inspirovaly k tvorbě, si teď mohou užít návštěvníci Modřanské knihovny, a to až do konce ledna. Zájemci by si ale měli pospíšit, o obrazy je totiž zájem a některé už si stihli odnést jejich noví majitelé.